Dobrý den, vážení diváci Kuchyně Lidlu. V dnešním receptu si společně připravíme kuřecí řízek plněn tvarůžky s bramborovou kaší s rukolou. Začneme tím, že si nařízneme a rozklepeme kuřecí prsa. Podívejte se na to. Kuřecí prsa řízneme tak, jak říkáme v kuchyni na motýlka. Takže uprostřed, ale nedořízneme. To samé je to druhé prso. Přes maso natáhnu potravinovou folii a rozklepu. Rozklepané maso okořením. Opepřím a osolím. A naplním. Naplnění mám slaninu. Nakrájenou cibuli a tvarůžky. Použiju tady ty malé tvarůžky s kmínem. V podstatě by se dalo říct, že je to takové hanácké cordon bleu. Místo šunky a sýra použijeme tvarůžky, slaninu a cibuli. Přiklopíme. Můžeme po stranách lehce sklepnout a spíchneme špejlí. Takhle připravené řízky obalujeme v trojobalu. A kdybyste náhodou viděli někde nějakou mezeru nebo otvor, kde by třeba ten sýr mohl unikat, tak můžete klidně obalit dvakrát. Takhle připravené, obalené a naplněné řízky smažíme v přepuštěném másle v rozehřáté pánvi do zlatova. Řízky máme smažené, ještě si doděláme přílohu. Bude to jemná, krémová, bramborová kaše, do které přidám rukolu. Lístky rukoly zamíchám, tím se ta kaše krásně ochutí a když budeme podávat hned poté, co tu rukolu přimícháme, tak zůstane i lehce křupavá. Myslím samozřejmě tu rukolku. Podívejte. Krásná porce kaše. Vytáhneme špejly z našeho řízku. Přidáme řízek na talíř. K řízku také patří měsíček citrónu. Máme hotovo. Já vám moc děkuju za pozornost a jak by řekli moji kolegové a kamarádi z Olomouce, tož je to hezké. Dobrou chuť.